nikde nic, prostě nádhera. Takže takový detox nebo takhle. Já jsem docela hodně na sociálních sítích, nebo aspoň si to myslím. Tak jsem se rozhodl, že si udělám hezký večer prostě někde v autě, že si uvařím, přespím a další den pojedu zase zpátky. No, takže se jdeme podívat na to vaření, protože už mám docela hlad. A mělo by to být tortily, tofu a jaká zelenina k tomu. Tak snad se zadaří tady na kempingovém vařiči. Z pánví, pokud vidíme. Co pak tady máme? Tady záklav. Takže tady taky někde nejde. Jsem na to zvědavý, vůbec jsem to nikdy nedělal takhle na vařiči na pánvi. Co si budem? Neřekl bych, že je úplně příjemný, když to vypadá, že někdo řve z lesa nějaká holka. Asi na to jsem moc zvyklý. Rozpaluje se pánev, už je to nějak připravený. A vypadá to, že to jde rychlejš, než jsem myslel. Tady to všechno vtěsnat do 2 tortil. To bude něco. Holky už se hřejou, už se na ně těším. No, tak s vámi to bude lepší, než si to dělám normálně. Nemůžu se stěžovat, je to moc dobrý. No, takový vaření venku. Bomba. Málo kde chutná tak dobře, jako když si to člověk udělá venku v přírodě, pěkně na pánvičce, na vařiči. A když je to úplně stejné jídlo, jako se dělá normálně. Prostě to chutná daleko líp. Klidíme kuchyňku. Tak, zbytek je taky uklizený. Tady hejkají nějaký zvířata, je prvně. Hezký zvuky, na to nejsem úplně zvyklý. Ale člověk si rychle zvykne. Je hezký tak poslouchat, jsou tady sovy a různý zvířata, které vůbec nedokážu identifikovat. Co jsem si myslel, že řve ta holčička, tak to byl taky nějaký pták. Připravit si spaní, do auta a odpočívat. Už se na to moc těším. Tak, nasoukaný v autě. V dodávce je možná víc místa, ale taky se dá. Ale musím říct, že co je na tomhle spaní nejlepší, tak prostě člověk se lehne a nic se neslyší. Je úplný ticho. Nikde nehučí žádná lednice, nejsou slyšet žádní lidi skrz okno. Prostě je úplný ticho. Já samé nemůžu dočkat, až půjdu spát. Nedá se říct, že by tady bylo 2krát teplo, protože všechny topení, ať už plynový nebo normální, co jsem si dělal to naftový, jsem si nechal doma. A tohle byla taková spontánní akce. Takže mi bude muset vystačit můj spacák do minus 26. Což asi postačí, bych řekl. A oblečení mám taky dost, takže asi žádný stres. No, vše je připraveno, takže
jsem ready ke spánku. A to je teprve 8:45. Takže, že by to byl dneska dlouhý spánek? No uvidíme. Uvidíme se ráno. Dobrou noc. Jo. Dobré ráno. Noc byla hezká. K ránu už teda trošičku studená. Takže nakonec jsem na sebe měl všechno oblečení, co jsem měl. Ale stejně bylo prostě super. No a teď čeká snídaně. Vajíčka. V tortile, překvapivě. Tak lepší než používat nějaký talířek. Aspoň člověk nemusí váčet něco najít sebou. A kafíčko. Takže to nejlepší ještě čeká. No, teď už jenom dosolit, chvíli omáčku a zabalit. Tak, snídaně už se hřeje, pomalu vychází i slunce, tak uvidíme, jestli sem ještě dorazí, než si budu dělat kávu. Tak, první sousto. Stejně jak večer. Prostě tady chutná líp. Akorát vysvítá sluníčko, už sem svítí. Voda na kávu se vaří. Vypadá to nadějně. Sluníčku se za náma moc nechce, tak se bude muset asi vydat mi za ním, no. Jdu se projít. Nádhera podám, nádhera. Teď už je to, jak to má být. To hřeje. Je nádhera. No, tam, kde jsem spal, moc sluníčka nebylo. Tak jsem kousek popojel, abych to tady všechno pobalil a krásně to hřeje. To je božsky. Nádhera. No, tak konec výletu. No, přespávačky. Děkuji, že jste se dívali. Budu rád, když dáte like, odběr, komentář, něco mi tam napište. Na něco se můžete zeptat a uvidíme se zase příště. Mějte se.